Volejbalistky Dede i Hypo Kuřim vstoupili do soutěží v kategorii juniorek již před minulém víkendu, žákyně téhož klubu až o týden později. Juniorky jsme sice zaznamenali, ale kazeta se nám mechanicky znehodnotila, přičemž na ní bylo několik sportovních příspěvků, takže celá nahrávka šla vniveč. Ale volejbal v Kuřimi se zaznamenat hodlali, tak jsme se o týden později vypravili do Drásova, kde byly zahájeny žákovské soutěže volejbalu v kategorii dívek. V krajském přeboru je organizováno celkem 30 družstev v rámci jedné soutěže pro každý ročník, ovšem s tím, že týmy jsou rozděleny po 4 do několika skupin. První tým z každé skupiny po každém turnaji postupuje o skupinu výše, poslední tým ve skupině po turnaji naopak skupinu pro příští turnaj opouští a sestupuje níže. Kuřimanky v minulém roce, jak nám na závěr soutěží sdělil trenér Švestka, postoupili ze skupiny F do skupiny E. V ní se tedy v sobotu 7. října střetli na turnaji v Drásově. A střetnutí proti VS Drásov právě sledujete na obrazovce. Kuřimanky s Drásovankami prohráli 2-0 po setech 25-13 a 25-12. Drásovská děvčata byla přece jen o malinko lepší, ale i Kuřimanky se snažili, seč mohli, a měli časté volejbalové momenty a herní kombinace, které lahodili oku. A že je nakonec jedni prohráli, je samozřejmě nepotěšitelné, ale jeden prostě prohrát musí, zatímco ten druhý vyhrává. Nejdůležitější v tomto věku, nejen ve volejbalu, je, že děti něco smysluplného dělají a jiní, kteří nejsou do činnosti zainteresováni, si toho všimnou, a třetí, volejbaloví trenéři svou obrovskou obětavostí. A nejen trenéři volejbaloví. Ve druhém utkání tohoto turnaje v Drásově porazil Sokol Jehnice A Lokomotivu Fosfa Břeclav 2-0 po setech 25-14 a 25-23. Ve třetím utkání prvního turnaje sezóny 2017-2018 porazili děvčata DDM Hypo Kuřim Lokomotivu Fosfa Břeclav 2-1 po sadách 25-11, 23-25 a 15-12. Ve čtvrtém utkání tohoto turnaje VS Drásov porazil Sokol Jehnice A 25-12 a 25-20, tedy 2-0 na sety. V pátém utkání v Drásově vyhráli volejbalistky Sokola Jehnice A nad DDM Hypo Kuřim 2-0 po jednotlivých sadách 2x25-16. V posledním utkání dne, a tedy i prvního turnaje, podlehla Lokomotiva Fosfa Břeclav domácím VS Drásov 0-2 po sadách 3-25 a 21-25. Drásovským trenérům tak hráčky udělali radost, když vyhráli z 9 body a postoupili do skupiny D pro druhý turnaj, kde se střetnou z VK Královopole Milénova A, volejbalem Vyškov B a sestupujícím ze skupiny C volejbalovým klubem Královo pole B. Kuřimanky zůstávají díky třetímu místu ve skupině E, v němž získali 2 body za výhru nad Břeclaví 2-1, s nyní sestupujícím týmem skupiny D, školním sportovním klubem Gymnázia Šlapanice, dále se Sokolkami z Jehnic a postupujícím ze skupiny F Slovanem Ivančice. Ještě vám dlužíme soupisku týmu DDM Hypo Kuřim, za něž hrají tato děvčata. Adéla Bělušová, ročník narození 2002, Johana Bělušová, ročník narození 2005, Kristýna Bulgurovská, Tereza Burjanová, obě ročník narození 2003, Jana Bušová, ročník narození 2002, Kateřina Jízdná, Petra Kalábová, obě ročník narození 2004, Nancy Kejrová, ročník narození 2003, Klára Kočí, ročník narození 2004, Klára Kolaříková, ročník narození 2005.
Tereza Kolaříková, ročník narození 2003, Johana Kratochvílová, ročník narození 2004, Hana Kuželová, Monika Obůrková, Michaela Putnová, Amálie Svobodová, Zuzana Svobodová, všechny ročník narození 2003 a Renata Zasková z ročníku narození 2004. A nyní se podívejme, jak se vedlo v jejich vzájemném volejbalovém boji děvčatům DDM Hypokuřim a VS Drásov, a to až do konce tohoto utkání. Set ball 11-24.